Pane primátore, paní Jiřina se dočetla v radničních listech, že město Olomouc omezilo parkování dodávek na Nových Sadech. A chce na stejný problém poukázat i tady na třídě Svornosti. Konkrétně si jedná o slepou ulici k blokům 18 až 28 Ferstrova, kdy dodávky tady vlastně parkují, zabírají místa osobním vozidlům, a zda vedení města má v plánu řešit i tuto lokalitu. Tak my se tou otázkou samozřejmě zabýváme už dlouhodobě, tak jak postupně a trvale narůstá počet parkujících aut ve městě Olomouci, tak je samozřejmě velký tlak na to, aby byly preferovány individuální osobní automobily rezidentů nebo lidí, kteří tady dlouhodobě žijí. Dodávky jako takové nejsou ani tak problém přes den, kdy zajišťují nějaký výkon služby, ke které jsou určeny, ale samozřejmě je to zejména problém toho večerního nočního stání na těch sídlištích, na které jsme se zaměřili. Vždy město a vedení města reaguje na podněty z konkrétních lokalit. Není to tak, že bychom vrchnostensky na radnici určovali místa, kde by neměly dodávky přes noc stát. Není cílem řidiče šikanovat. Cílem je najít nějaký rozumný kompromis nebo nějakou rozumnou regulaci, která umožní v podstatě lidem kvalitní nebo maximálně možné míře kvalitní bydlení v jejich obytných čtvrtích a lokalitách. Zdůrazňuji obytných, protože problém máme tam, kde samozřejmě je, řekněme, smíšená výstavba, kde je kombinace obytné a službové výstavby, kdy zase nechceme úplně omezovat podnikání, zejména to drobné podnikání živnostenské tady ve městě. Co se týká této lokality, já doporučuji obrátit se na komisi městské části, protože vedení města, odbor dopravy v rámci těch regulací vždy vychází z dlouhodobých požadavků komisi městské části. Takže pokud se tento požadavek prostřednictvím komise dostane na magistrát, tak příslušní úředníci začnou vlastně řešit to řízení o umístění dopravního značení a o případné regulaci v dané lokalitě. Je to o míře nějaké tolerance, samozřejmě tam, kde opravdu už parkovací místa kapacitně nestíhají, lidé parkují, kde se dá, tak tyto požadavky na to omezení nočního stání mají své odůvodnění. Pane primátore, pan Jaroslav nám poslal dotaz k takovému zamyšlení spíše. V Olomouci ve velkém probíhá bytová výstavba pro mladé a pro rodiny s dětmi. A pan Jaroslav má pocit, že chybí dětská hřiště, že v rámci vlastně té výstavby se nemyslí na děti a právě na ty rodiče s dětmi. Pozval nás tady na Tabulový vrch, kde právě proběhla bytová výstavba, která se mu velmi líbí, ale ani tady nenachází zázemí pro rodiny s dětmi. A dává podnět k zamyšlení k tomu, že by nějaké hezké hřiště mohlo vzniknout konkrétně v tomto místě, na tomto parčičku, anebo potom v lokalitě za hřbitovem na ulici Balcárková. Ještě podotýká, že by bylo velmi fajn, kdyby se to dětské hřiště oplotilo, aby tam nechodili lidé venčit pejsky. Tak já k těm dětským hřištím jenom můžu uvést, že konkrétně tady nahoře na Tabulovém vrchu v dostupné vzdálenosti této nebo dalších obytných zástaveb je hned několik a všechny jsou umístěny a provozovány městem na pozemcích města. Tady je celá řada developerských projektů, ať už to je tady Villa Park nebo Pyramidy pod Okružní ulicí, u nichž pozemky kolem bytových domů nebyly předány městu, jsou v majetku a ve správě těch sdružení vlastníků bytových jednotek, a my jako město nemůžeme na soukromých pozemcích stavět nebo udržovat jakýkoliv mobiliář, nemůžeme tam sadit stromy, sét trávu a podobně, to by bylo nezákonné nakládání s veřejnými prostředky. Takže tyto věci si potom následně jsou povinni zajistit samozřejmě vlastníci těch pozemků, kteří v těch domech bydlí. Je tady asi 6 nebo 7 drobných dětských hřišť jenom v okolí této lokality, včetně parku Malého Prince, který je, řekněme, ještě v dostupné vzdálenosti. Ve Villa Parku jsou některé herní prvky umístěny v rámci těch bytových domů, to znamená, tam už si třeba vlastníci nějaký mobiliář pro děti zařídili sami. Co se týká lokality tady u Hřbitova,
tak stojíme na pietním místě v ochranném pásmu hřbitova, kde tedy úředníci z magistrátu, kolegové rozhodli o tom, že nebudeme instalovat herní prvky, hřiště a dětské zařízení. Bude se tady připravovat projekt, který by tady měl doplnit cestní síť, nějakou výstavbu, instalaci mobiliáře. Už tady je vlastně částečně provedena náhradní výsadba, kterou tady realizoval investor Villa Parku. Ta stromová výsadba dál se bude rozšiřovat podle projektu, který by se tady měl dokončit v nejbližších, řekněme, 2 letech a realizovat následně. Takže tady musím bohužel říct zklamání. A co se týká oplocování těch dětských hřišť, tak to je další problém, který v Olomouci máme, jak se zahušťuje obytná výstavba. Vlastně ubývají některé volné plochy, které pejskaři mohli využívat. A samozřejmě ještě poptávka po tom, abychom oplocovali ty další na mimo toho nezbytného minima, jako je třeba oplocování pískovišť a podobně, které musíme provádět, tak vždy narážíme na ten konflikt mezi pejskaři a třeba rodiči, kteří by svá hřiště nebo kteří by hřiště pro své děti chtěli oplotit. Sedět na radnici znamená neustále dělat nějaké kompromisy, volit varianty, které se tu líbí jedné straně občanů, tu pobuřují druhou stranu občanů, ale to je zkrátka práce nás lidí, volených zastupitelů na radnici. Dominiku trápí špatný stav silnice a tramvajového pruhu v Hodolanské ulici. Jiřího by zase zajímalo, proč na tolika sloupek veřejného osvětlení je umístěna reklama. Budeme se ptát už za týden v otevřené radnici. Mějte se moc hezky.